Ahoj všichni, tady Kovy, je 23. června 2016. Já pobíhám po Anaheimu, fotím fotky s youtubery a mezi tím se Velká Británie dozvídá výsledky referenda o vystoupení z Evropské unie. The UK has voted to leave the European Union. The UK has voted out. Electorate has taken the historic decision. The British people have spoken and the answer is we're out. Pokud vás zajímá kontext, proč bylo referendum vypsáno a proč dopadlo, jak dopadlo, pusťte si první část. Teď už si pojďme položit otázku. I want to Brexit. I want to Brexit. O výsledku rozhodli převážně starší lidé žijící mimo Londýn. Londýňané a mladí lidé po celé Británii totiž hlasovali hlavně pro setrvání v Evropské unii. A jaké byly reakce politiků? The sun has risen on an independent United Kingdom. We regret this decision. A jaká byla reakce veřejnosti? Googlování. One of the top Google searches in the UK, what is the European Union? První oběť referenda přišla hned další den ráno. And offer my resignation, so we'll have a new Prime Minister in that building behind me by Wednesday evening. Thank you very much. David Cameron rezignoval, čímž porušil to, co říkal o 4 měsíce dříve. And whatever your decision, I will do my best to deliver it. A přesně dodržel svůj památný citát. Brits don't quit. Thank you very much. Velmi dobře si uvědomil, že vyjednat Brexit by byl nevděčný, možná i nemožný úkol, no tak prostě utekl. A byl čas vybrat nástupce. Mnoho lidí očekávalo Borise Johnsona. Vedl kampaň za odchod, měl bohaté politické zkušenosti, byl velmi populární. K překvapení mnohých, ale Boris kandidovat odmítl. Evidentně totiž vůbec nečekal, že by se něco takového mohlo stát. Takhle se tvářil těsně po oznámení výsledků. Dodnes si pamatuju tweet z toho dne od herce Evana McGregora, který napsal: Borisi, ty bezpáteřní, vedl si tuhle pomatenou kampaň za odchod z EU, vyhrál a teď aby za tebe někdo uklidil tenhle binec. A tím někým se stala Theresa May. Ačkoliv ona sama vedla kampaň za setrvání, rozhodla se, že Britům jejich vyslovené přání splní. Brexit means Brexit, and we are going to make a success of it. Ne, Theresa May, bývalá ministryně vnitra, stejně jako Cameron, skvělá rétorka s bohatou politickou zkušeností, která ale v některých rozhovorech působila spíše jako špatně naprogramovaný robot. What's the naughtiest thing you ever did? Oh, goodness me. Well, I suppose gosh, do you know, I'm not quite sure. Well, there must have been a moment. Nobody's ever perfectly behaved, are they? I mean, you know, I have to confess, when me and my friends sort of used to run through the fields of wheat, the farmers weren't too pleased about that. Kdyby byla Theresa upřímná, tak řekne tohleto. I have to confess, when me and my friends sort of sold weapons to Saudi Arabia, which fueled the humanitarian crisis in the Yemen. Theresa, naughty girl. Šok ale nastal, když se ukázalo, že Theresa May reálně robotkou je. Při tanci. Brexit zvládneme, Brexit. Začala pracovat na dohodě o vystoupení z EU. Mezitím veřejnost 5krát ujistila, že nevyvolá předčasné volby, jenom aby 18. dubna 2017 ohlásila: We agreed that the government should call a general election. Předčasné volby. Jejich cíl byl upevnit pozici konzervativců při vyjednávání o Brexitu. The choice at the election is clear. Strong and stable leadership with me or a hung parliament. Druhá možnost je správně. A to hlavně proto, že k volbám ve velkém dorazili lidé, kteří podcenili referendum nebo nebyli spokojeni s jeho výsledkem. A to hlavně mladí, kteří ve velkém volili Corbyna a Labouristy. Well, the Prime Minister called this election because she wanted, as she put it, certainty and stability. And this doesn't seem at this stage to look like certainty and stability. Ve volbách ztratila 13 křesel. Naopak Labouristé v čele s Jeremy Corbynem, jejím největším nejen tanečním rivalem, si polepšili o 30 křesel. To byl pro Mayovou zdrcující výsledek. Takže zatímco před volbami měla těsnou většinu v parlamentu, po volbách si konzervativci museli hledat koaličního partnera. Mezitím Jeremy Corbyn oslavoval své fantastické vítězství velkolepě.
Tím nejtrapnějším high five v historii lidstva. Od téhle chvíle se Mayové o úspěšném Brexitu hroutil a zažívala šílené momenty. Tak například nejhorší projev na konference konzervativců. Přišel kašel. Public sector working together. Why we will never... Prankster, který předal falešnou lékařskou zprávu o tom, proč už není způsobilá pro výkon své funkce. A rozpadal se nejen projev, ale i nápis za jejími zády. that was shared around the globe. Její dohodu o Brexitu odmítlo 432 poslanců, 118 z její vlastní strany. The noes to the left, 432. V upravené verzi dohodu přednesla podruhé, prohrála. Po třetí v březnu, prohrála. The noes to the left, 391. Nezbýval čas na předělání dohody a tak nechala sněmovnu hlasovat o tom, jestli má Británie vystoupit bez jakékoliv dohody. Prohrála. This House has rejected no deal. It has rejected no Brexit. On Wednesday it rejected all the variations of the deal on the table. Požádala EU o prodloužení lhůty, ve které má Británie odejít To the end of October. V květnu pak sami konzervativci odmítli její vizi nového plánu. A tak Therese May nezbylo nic než I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. odešla. Zpět do sídla premiéra? To je jako kdybyste se na letišti před odletem rozloučili s kamarády a potom místo do letadla vlezli do taxíku a odjeli zpátky do města. V té Británii už nikdo neví, jak odejít. Through the fields of wheat. I have to confess, through the fields of wheat. I have just been to see Her Majesty the Queen, who has invited me to form a government. Ano, vidíte správně. Místo Therese May nastoupil starý známý Boris Johnson. A hned na začátku možná předpověděl budoucnost. Brexit means Brexit, and we are going to make a Titanic success of it. So thank you. The Titanic sank. Thank you very much. Stejný úspěch jako Titanic? Tahle věta by šla použít jedině, kdyby se britským premiérem stal ten ledovec, co Titanic potopil. Bude to stejný úspěch jako Titanic! Jo, všechny vás pošlu ke dnu! Nemusím vám snad ani říkat, že parodie na sebe nenechali dlouho čekat. Brits don't quit. I believe we now have a glorious opportunity. Come with me, and together, let's seize the day. Kormidlo Titanicu převzal Johnson, ale rovnou zapomeňte na pomateného truhlíka visícího na lanovce padajícího do řeky. Boris Johnson Brexit řeší stejně, jako když hraje rugby s dětmi. Drtivě. A začalo jít do tuhého. Za každou cenu se snaží Británii z Evropské unie dostat do 31. října. Jak říká on sám, buď to udělá, nebo zemře. Come out of the EU on October the 31st. No ifs or buts. K tomu ale potřebuje vyjednat lepší dohodu než May, což mu britští občané dávají náležitě najevo, kdekoliv ho potkají. You should be in Brussels negotiating. we have been negotiating. You are not. You are in Morley, in Leeds. A žádají ho i o jiné věci. Please leave my town. I will very soon. Tohle je upřímně asi nejbritštější způsob toho, jak někoho poslat do hajzlu. S úsměvem na tváři a podanou rukou. Please leave my town. Rugby začalo. Moc dobře věděl, že mu bude házet klacky pod nohy a pokusí se mu zablokovat snahy odejít z Evropské unie bez dohody. Takzvaný no deal Brexit. Tak se prostě rozhodl, že dolní komoru parlamentu na 5 týdnů pozastaví, což mu o pár dní později zkomplikoval nejvyšší soud. The Prime Minister's advice to Her Majesty was unlawful. Zuřivý parlament zasedl znovu a Boris neměl radost. I think the court was wrong to pronounce on what is essentially a political... Spoda zuří a rugby pokračuje. O pár dní později ztratil Johnson už tak vratkou většinou v momentě, kdy jeden konzervativec doslova přešel z jednoho břehu na druhý a sedl si do lavic opozice právě v momentě, kdy Boris mluvil. Britain is on the verge, Mr. Speaker, of our exports to the United States. I wish my honourable friend all the best. Savage, ale mnohem víc by mě bavilo, kdyby si ten poslanec štrádoval chůzí Therese May. Johnsona pak čekalo první hlasování. Opozice mu chtěla zablokovat takzvaný no deal Brexit, odchod z EU bez dohody. A takhle to dopadlo. The ayes to the right, 328. The noes to the left,
301. Boris poprvé prohrál. A Theresa, kterou pomáhal sesadit z jejího premiérského křesla, neskrývala škodolibou radost. Všech 21 konzervativců, kteří se při hlasování postavili na stranu opozice a Johnsona zradili, Boris naštvaně vyhodil ze strany, což byl brutální krok. Mezi těmi vyhozenými byl i vnuk Winstona Churchilla. No a v ten moment se Boris Johnson stal premiérem menšinové vlády. Pokusil se vyvolat předčasné volby, That would be the only way to resolve this. Což mu poslanci opět smetli ze stolu a rozzuřenou sněmovnu musel klidnit její předseda John Bercow. Very rude for members. Ano, to je další bizárek britské sněmovny. Na všechny na sebe vzájemně pokřikující poslance ze zhora řve ještě předseda sněmovny. Je to v podstatě takový princip máte slovo v britské politice. Moment! Order! I say to the Chancellor of the Duchy that when he turns up at our children's school as a parent, he's a very well-behaved fellow. He wouldn't dare behave like that in front of Colin Hall, and neither would I. Don't gesticulate, don't rant, spare us the theatrics, behave yourself, be a good boy, young man! Bercow by byl podle mě perfektní učitel ve školce. Oder, velečná Pavlínko, přestaň rvát váženého pana Jozíka za vlasy. Oder. Zpět k tématu. Všech 7 hlasování, které Boris Johnson zatím měl, tak prohrál. Což v podstatě znamená, že by se mohl z fleku stát ambasadorem facebookové stránky Svět neúspěchu. Každopádně mezi tím stihnul dokončit svůj návrh na dohodu o vystoupení z EU. Proč s tím teda měla Theresa May takové problémy a budou čekat i Johnsona? V čem je problém? Stručně jde o hranici mezi Velkou Británií a Irskem. Nebudu vás zatěžovat detaily, protože těm upřímně nerozumí ani samotní Britové. Takže stručně. Velká Británie se skládá Ze Skotska, Anglie, Walesu a Severního Irska. V momentě, kdy Velká Británie vystoupí z Evropské unie, v ní samostatné Irsko zůstane, což znamená, že by Irský ostrov rozdělila hranice. A pokud trošku znáte historii Velké Británie, tušíte, že se jedná o velmi ošemetný téma. Between 1968 and 1998, Northern Ireland was in the grip of a vicious conflict. Konflikty na irské hranici trvaly přes 30 let a umřelo při nich přes 3600 lidí. Časté byly teroristické útoky, konflikty v ulicích, takže chápete, že nikdo nechce, aby se něco takového opakovalo. Nobody wants to see a hard border back again. There's a possibility it's going to bring back trouble again. Situace se zdá být nevyřešitelná. There should be no checks at the border that the A tohle je, přátelé, moment, kdy Boris Johnson udělal největší chybu své kariéry. no checks at the border that no checks. Žádní Češi na irské hranici, to je největší chyba. Představte si, jak rychle by se situace vyřešila, kdyby se třeba na každý kilometr umístil jeden Čech na gauči s pivem v ruce, protože my Češi jsme prostě nejlepší v řešení problému z gauče. A problém jako irská hranice bychom zvládli vyřešit během několika málo chvil. Please. I have Jean-Claude's the boss here. Borisi Johnsonovi se včera povedlo plácnout si z EU, což se tedy povedlo i Therese May, takže jediné, na čem záleží teď je, jestli dohodu protlačí dolní sněmovnou. A nevypadá to dobře. Koaliční partner konzervativců severoirská DUP dohodu nepodpoří. Stejně tak Corbyn a většina labouristů. Otázkou tedy zůstává, co udělá 21 Borisem vyhozených konzervativců. Překvapit můžou nezávislí poslanci, nebo Boris může přesvědčit některé nerozhodné labouristy. Pokud dohoda projde, Velká Británie skutečně opustí EU 31. října a Boris Johnson dosáhne jednoho z největších politických úspěchů v moderních dějinách politiky. Pokud dohoda neprojde, EU pravděpodobně znovu prodlouží deadline odchodu, Boris Johnson buď vyvolá předčasné volby, a nebo se spekuluje o tom, že nechá Brity rozhodnout o jeho dohodě v dalším referendu. Now is the moment for us to get Brexit done. Vše rozhodne zítřek, sobota 19. října 2019. Opustí Velká Británie konečně po téhle neskutečné 3leté eskapádě Evropskou unii? Nezbývá než doufat. Tímto bych vám chtěl moc poděkovat za zhlédnutí tohodle i toho předchozího videa. Tyhle dvě videa byly upřímně
asi nejsložitější věcí, kterou jsem kdy v životě na YouTube udělal. Takhle velký celek, dohromady 27 minut nebo ještě víc jsem v životě neudělal, takže budu moc rád za lajky, sdílení, doufám, že jste se něco nového dozvěděli, že v tom máte třeba větší pořádek a já si jdu sednout na gauč, otevřít si pivo a konečně ten Brexit jednou provždy vyřešit. Mějte se krásně a ahoj. Order!